V úvodu svého krátkého vystoupení bych vám chtěl poděkovat za pozvání na tuto akci a pozdravit vás jménem Svazu mladých komunistů Československa, jakožto i Komunistického svazu mládeže, jehož členové působí v řadách Svazu mladých komunistů Československa, ale i jménem IKORu, Mezinárodní revoluční organizace, které je SMKČ, jakožto i Společnost sovětského komunismu členem. Sešli jsme se tu dnes, aby jsme vyjádřili svůj odpor proti současné politice imperialismu. Společně s krizí kapitalistického výrobního systému, která přišla před pár lety, se stupňuje agrese imperialismu. Spolu s poklesem nejen americké ekonomiky, ale i s krizí v Evropě, která se netýká jenom Řecka, týká se i Portugalska, Španělska, ale i Itálie, narůstají akce imperialismu. Podívejme se na Libii, která představuje velmi význačný surovinový zdroj, který se hodí Americe, která ho potřebuje. Evropské, americké, západní společnosti dluží režimu Muammara Kaddáfího miliony dolarů za ropu. Můžeme vidět některé souvislosti s tímto dluhem a útokem, který byl spáchán na suverénní libijskou Jamahiriu. Společně s postupujícím imperialismem ve světě jde ruku v ruce fašizace společnosti. Nejen té slovenské, nejen té české, ale celosvětové. Kapitalistický systém, který se nachází ve stádiu svého zániku, hledá poslední opory své existence. Potřebuje si najít nepřítele. Tak jako při krizi ve 30. letech kapitalistický systém degeneroval do fašistické podoby, můžeme podobné prvky sledovat i dnes. Ve 30. letech se oběťmi stali Židé, komunisté, Slované, antifašisté. Všichni ti, kteří odmítali zastávat šovinistickou politiku fašistických států Německa, Itálie, Rumunska, jim podobných. Kdo bude tou obětí dnes? Budou to Romové, kteří jsou na okraji společnosti, nazýváni nepřizpůsobivými? Možná. Podívejme se, kdo je do té situace dostal. Proč před rokem 1989 nebyly s Romy takové problémy, jako jsou dnes? Proč náš liberální stát dovolil sestěhování Romů do lokalit? Proč není platný zákon o povinnosti zaměstnání? Proč je dovolen parazitní způsob života? Nejen Romů, ale i bílých. Všech, kteří se nepřizpůsobí. Kapitalistický systém si tak vytváří nové obětní beránky. Vytváří si armádu, na kterou bude později možno útočit a odvracet pozornost od skutečných problémů. S tím, jak narůstá problematika nepřizpůsobivých, můžeme pozorovat i fašizoidní tendence. Různé konzervativní síly, ať už otevřeně fašistické či skrytě, parazitují na tomto problému. Vyhlašují jediná možná řešení, ať už to v jejich soukromí, to jsou plynové komory a na veřejnosti vystěhování Romů zpět. Musíme vidět, že jediný skutečný řešení, jak odstranit nepřizpůsobivost, je socialismus. Kapitalismus sám o sobě toto řešit nedokáže. Ani nechce. Správně. Nedovolme, aby kdokoliv z naší společnosti byl pasován do role obětního beránka. Nenechme se oklamat primitivními zvířecími pudy kapitalistického systému. Vina neleží na občanech. Vina leží na ekonomickém a společenském výrobním systému, který nedovoluje jednotlivým občanům rozvíjet se podle jejich možností, ale nutí je jenom přežívat.
abych trošku přiblížil se k tématu. NATO, což je původně defenzivní, takzvaně defenzivní organizace Západu, která byla vytvořena proti východnímu bloku. Je to relikt studené války. V dnešní době již otevřeně útočná organizace vrahů, teroristů a řeknu i zlodějů. Je to nástroj neokoloniální politiky Západu. NATO nemá v současném světě již co dělat. První, co bychom měli udělat v našem boji proti kapitalismu, je boj proti NATO. NATO, které se ať už oficiálně nebo neoficiálně, společně s dalšími organizacemi, jako je CIA, Mossad a jim podobné, vkládá do interních věcí suverénních států. A není to jenom Libie z letošního roku, je to i Vietnam, je to i Chile, byla to i Kuba v zátoce sviní. Moji předřečníci určitě uvedli dost příkladů. Ano, celý svět, země na celém světě. Ale to jsou země, které to byly oběťmi dnes, anebo včera. Ale zítra to můžeme být i my. Naše československá vlast v roku 1993 rozervaná násilím na dva díly, tak jako se už kdysi v historii stalo. Povedlo se to fašistům, povedlo se to i rádoby demokratům, liberálům, pravičákům. Naše země se po sametové revoluci staly obětí západního kapitálu. Zatímco tu nemáme viditelné příznaky cizí vojenské okupace, ekonomicky jsme prakticky ovládnuti Západem. Majetek, který byl po 40 let budován československým pracujícím lidem, byl odejmut západním kapitálem. A ptejme se, proč tu máme nezaměstnanost? Proč náš životní standard nedosahuje úrovně západní Evropy? Všichni pravičáci a liberálové vykřikují, je to důsledek 40 leté totality, 40 let bolševismu. Ale připomeňme si například, co říkal Václav Havel v roce 89, že do 5 let máme životní úroveň Západu. Ptejme se, kam se poděl náš zlatý standard, který byl v 90. letech rozprodán. Ptejte se, kdo vlastní firmy, které působí v Čechách, na Slovensku, které využívají naši pracovní síly. De facto za pár šušňů. Ptejte se, kam odtékají zisky z těchto podniků. Pro lid této země to určitě není. Hledejte to v západních bankách ve Švýcarsku, v Německu, ve Francii, v Americe. Vraťme lidu to, co mu náleží. Znárodnění výrobních prostředků je jediná šance, jak se vymanit z spočínající ekonomické krize kapitalistického systému. Není možné, aby se v našich zemích tvořily hodnoty, aby při tvorbě těchto hodnot bylo využíváno levné pracovní síly. A přiznejme si, udělali si z nás kolonii otroků. Děláme za 3x, 4x menší mzdy než na Západě. A podívejme se, držíme hubu a krok. U nás v Čechách i tady na Slovensku máme pravicové vlády, které chystají reformy, které směřují k ožebračování našich národů. Ptejme se, proč spousta mladých lidí tyto reformy podporuje, nebo se k ním staví alespoň neutrálně. Proč levicové protiakce nezaznamenají žádnou větší odezvu, zatímco na Západě, když dělají francouzští odboráři demonstraci, jsou to 100 000 lidí.
Nebuďme ovčany, buďme občany. Je to naše jediná šance. Nečekejme, než bude pozdě. Pozdě může být už zítra. Hamba kapitalismu! Hamba! Kapitalismus je bída, špína a hnus. Je to zotročení národů. Imperialismus není nic jiného, než poslední záchvěv umírajícího kapitalismu. Jak si přivlastnit další hodnoty, které by oddálily zánik. Krize kapitalismu, která měla přijít před 20 lety, byla oddálena pádem východního bloku. Tím, že si Západ získal nové trhy z bývalých zemí socialistického bloku. Které další trhy si chce kapitál získat? Střední východ? Libii? Země jihovýchodní Asie? Možná. Proto jich bombarduje. Ano. Nečekejme, než kapitál ovládne celý svět. Podporujme lidový osvobozenský boj nejen na Středním východě. Téma Izraele a Palestiny. Kdežto Izrael neustále se obhajuje jakožto národ, který neměl po tisíciletí vlast, který byl rozptýlen, násilím vyhnán. Při svých agresích vůči Palestině se Izrael obhajuje genocidou, kterou provedl ano, Západem podporovaný Hitler v Evropě během druhé světové války. Avšak podívejme se, kdo v těch koncentračních táborech umíral. Prostí občané židovského původu, nejen oni. Oni se jistě v hrobě otáčí, když vidí, jakých zvěrstev se Izrael dopouští na nevinných občanech Palestiny, v pásmu Gazy, jaká zvěrstva tam provádí. Jsou to ta samá zvěrstva, která prováděl Hitlerův režim nejen ve varšavském getu, nejen v bezejmenných vesnicích Sovětského svazu. Národy celého světa nejsou rozdělovány barvou pleti, ani jazykem, ani ničím jiným. Jediná věc, která nás rozděluje, jsou společenské třídy. Uvědomme si, která společenská třída za čím stojí. Není v zájmu prostých lidí, není v jejich zájmu jakákoliv válka, jakákoliv násilí, jakákoliv agrese. Nemůžeme souhlasit s imperialistickou politikou. Řekněme jasné ne. Miliony lidí na celém světě stojí za námi. A ačkoliv nás západní média můžou bojkotovat, tak jako bojkotují tisíce lidí na Wall Streetu, kteří tam protestují. Bojkotují jakékoliv větší akce proti kapitálu. Nenechme se zastrašit, dřív než bude pozdě. Je jenom jedna rasa a to je lidská rasa. Žádný rasismus, žádný fašismus, žádný kapitalismus. Děkuji. Děkuji, Libor. Poprosím o slovo předposledného řečníka Stanislava Pěrošíka.